Macinka je prcinka. Má to dát do zadku, podle mě. S kým tady dneska jsem? Julie. Slečna Julie. Tereza. Jak se vám zatím líbí dnešní ples? 7 z 10. Je to láčes. Je to super. Znáte někoho z maturantů? Ano. Koho? Láďu. Julie. Terezy. Holky, co dneska pijete? Víno. VSL, bitches. Všechno. Další otázka je, co si myslíte o Láďovi? Milujeme Láďu. Je to nejbožnější člověk na planetě, strašně ho miluji. Frajer. Jdete dneska na afterparty do Admirálu? Tak to je jasný, ne? Hele, jakoby uvidíme podle nálady. To je jasný, že jdeme. Tak jo teda. My tady máme jednu takovou challenge v tomhle pořadu Ládi Hrušky, teda Ládi. Když někdo zvládne stojku, má celý večer drinky zadarmo od kameramana. Ty máš kalhoty, kámo. Kámo, já nemůžu. Ale já mám super. Bohužel, já to nebudu. Můžete podržet nohy, když vydrží 5 sekund bez toho, aniž by spadla, kameraman platí všechny drinky. Co si myslíte o politickém rozporu Macinky a našeho prezidenta Petra Pavla? Nevyjadřuju svůj názor veřejně. Macinka Jakou? je prcinka. Má to dát do zadku, podle mě. Gay relationship jsou evil, že musel vydírat prezidenta. Dobře, to je pro teď vše a děkujeme.